Takže čaute lidi, dneska vítám vás u tohoto videa, u kterého bych chtěl otestovat tu taktiku s rychlýma schodama, nevím jak se jmenuje. A nejdřív si na to musíme najít nějaký pěkný místo, třeba tady. Ne, já bych jel trochu někam jinam. Taky jsem si tady zkoušel udělat lava portál. Tak, potřebuji najít nějaký pěkný místo. Já bych letěl tam tady, no. Co? Co to je? Lidi, to je doslova jako kdyby tady byl přístav. To není vůbec zničený. Kam what? Kamo co? Napište dolů do komentářů, jaká je na to šance. Poklad, kámo, pěkné. Vezmu si ho. Když mi k prdu, protože mám kreativ. Ale kámo, tady to je pěkný. Tady bych si zahrál na piráty, kámo. Fakt reálně. Ještě kajuta. Tady bych si dal postel. A rozhodně bych si sem dal takhle žebřík. Tak. Dal bych to asi tady. Tady je nějaká platka. Musí to být. Tak. No to zkusím nejdřív postavit. Myslím si, že to bylo takhle. Takhle a takhle. Ne. Nevím, jestli to je důležitý, ale bylo to takhle. Takhle jedna blbě. OK, tak jsem to nemusel vůbec stavit. Ty dveře musí být takhle. Tak. To postavím a potom se vám ozvu. Tak, mám to postavený snad už dobře, dělám to asi na popátý, možná na po šestý. Šestka, tohle, dort 1, 2, 3. 4, tak 4krát se na to musí ťuknout. A takhle. A takhle pořád dokola, takže se vám znovu ozvu, až to budu mít. Počkej. Dal jsem si i zadní a já nevím, jestli musím sprintovat, zkusím to. Počkej. Možná mám skákat, ne? Ty krása, to je dost rychlý. Ale získal jsem z toho kreativ. A jak to je dobrý. Takže dáme si první osoba. Uděláme si tady takový lehký baráček, pidi. Takový strašně malinký. Takhle vesnici. Krabičku tady. Tak. Dáme. Mám tu. Představte, jo. Dáme si survival. Tak lidi, zvrátil jsem se z náročné výpravy. Mám toho docela hodně. A jdeme.
Tak. I když já pořádně nevím, jak se potom chodí. I když se možná má začít takhle, jakoby. Já ještě se má naběhnout jako sprintem. Tak. A tohle bylo pro tohle video všechno, trochu se to natáhlo, já teď obrázně jak budu natáčet trochu míň, ale to je jedno. Kámo, jak laky. Tamhle mám loď na souši, což není ani potopená, a tamhle na vesnicu. Takže pokud se vám takovýhle videa líbí, to nechte like a odběr a uvidíme se u dalších videí. Zatím, nashledanou.